Dobrý den, jmenuji se Jan Havič a vítám vás v nové výšce u Chrastavy, asi 15 minut od Liberce. Rád bych vám tady ukázal rodinný dům, který byl postaven v počátcích 20. století a prošel velmi nákladnou rekonstrukcí. I přesto si stále uchovává vzhled venkovské stavby. Myslím si, že o to víc vás překvapí interiér, který je opravdu moderní a majitelům se velmi povedl. Tak se mnou pojďte podívat dál a já vám ukážu rovnou i zahradu. Součástí prodeje tohoto krásného rodinného domu není pouze veškeré vybavení, ale jsou to i pozemky o rozloze skoro 3 hektary a 2 garáže. Hned při vstupu vás ohromí velikost prostoru, který při pohledu zvenčí nečekáte. Nacházíte se ve velké vstupní hale s kuchyňským koutem, dřevěným interiérem a ručně vyráběnou italskou dlažbou. Hala je propojena s vybaveným obývacím pokojem, který zaručuje příjemné posezení a díky balkonovým dveřím se můžete dostat v bačkorách přímo na zahradu. V přízemí se dále nachází 4 kompletně vybavené pokoje. Ložnice s vlastní toaletou a polohovací postelí, 2 pokoje s palandami a velká pracovna. Standard doplňuje luxusní koupelna s masivním sprchovým koutem a zrcadlovou stěnou, samostatná toaleta a technická místnost. Do prvního patra jsme se dostali bezbariérovou plošinou a nalézáme zde klidné posezení v ratanovém nábytku, mnoho zeleně a vstup na půdu a loďži domu. A aby dům neměl pokojů málo, jsou v tomto patře další 2. V 5000 metrů velké zahradě je vybudován vodopád z přírodního kamene, krb s údírnou a najdete zde dokonce i lesík s přírodním jezírkem a dřevěným altánkem. A to opravdu není vše, co bych vám rád ukázal. Pokud tedy máte blízko k luxusu, který se prolíná s venkovským klidem, určitě byste měli tento dům poznat osobně. Zavolejte nám a my vás s tímto úžasným místem rádi seznámíme ještě více. Mějte se krásně a těšíme se na váš telefonát. Chcete-li mít i vy podobnou inzerci včetně videoprohlídky, neváhejte nás kdykoliv kontaktovat. Rádi vám pomůžeme s prodejem i vaší nemovitosti. Mějte se krásně.